doporučil, abych se svlíkla do naha. No víte, co to pro mě bylo? Já se za svoje intimní místa hrozně stydím. Já třeba i když jdu k doktorovi a musím mu něco ukázat, tak abych se nestyděla, tak mi to ten doktor musí ukázat taky, jo. No ten celník mě sice svlíknul do náha, ale stejně ten kulomet nenašel. Pak mě taky v Americe hrozně zklamali tyhle ty indiáni, jo. Já jsem pořád hledala nějaký komanče, který se budou prohánět prérií na koních s perama na hlavě a představte si, že jsem za celý zájezd objevila jen jednoho. Ač v útahu, nějakým nákudrapu u výtahu. Seděl na zemi, byl úplně opilej, na hlavě měl jenom jedno péro a žebral, tak jsem mu hodila dolar a říkám, I am Libuna, pozdravuj Vinetua. A víte, co mi na to ten indián řekl? I am Dejo, pozdravuj Fustí nad Labem. No, ale oni...